Takže pane trenére, do konce základní části zbývají vlastně 4 zápasy, tak dá se říct, že už tak nějak tu přípravu směřujete k těm vyhrazovacím bojům. Samozřejmě máme to v hlavě, nicméně, i když nám teď trošku utekla ta čtverka, tak a je to v rámci víceméně teorie, tak se o to chceme neustále poprat a víme, že když jsme uspěli v hlavě, takže jsme znova ve hře. Takže jdeme jak od zápasu k zápasu, tak samozřejmě věci jako kondice, taktika, tady ty podobné věci, chystáme už směr na playoff. Na tu čtyřku zaručující vlastně ten přímý postup do čtvrtfinále, aktuálně ztrácíte 5 bodů, tak kdybyste mohli nějak třeba procentuálně vyjádřit tu šanci podle vás, že se do ní ještě prokoušete? Já myslím, že naděje jakoby v rovině teorie teďka momentálně. 5 bodů je dost a nehledě na to, že soupeři z té vrchní čtyřky mají v uvozovkách, dneska vidíme, že není lehčího soupeře, ale mají takový ty lehčí soupeře než my a my se o to chceme prostě poprat, takže když to řeknu procentuálně, vidíme tam nějakých 25-30% třeba šance a i s tím se chceme poprat a uvidíme. Samozřejmě záleží hodně na tom sobotním utkání, protože pokud nezvládneme sobotní utkání, tak víme, že čtvrtka určitě ztracená. Už jste to vlastně nakousil, že v sobotu hrajete v Jihlavě, potom ve středu hned doma hostíte Třebíč, to jsou týmy, které jsou zrovna nad vámi, tak může to být taková výhoda, že vlastně se o to porvete v tom přímém souboji s nimi? Takhle jsem to přesně myslel. Zaprvé máme soupeře, který jsou bojovníky o tu čtverku a víme, že Jihlava s Třebíči ještě jednou hrajou spolu. To znamená, že si rozeberou body mezi sebou znova ještě jednou. A takže to hraje v tomhle hraje pro nás, ale my se musíme dívat stejně už teď jenom na sebe a vyhrávat ty zápasy, které máme před sebou my. A jak se tam poperou oni mezi sebou, už prostě není v našich rukách. Ta tabulka je tak strašně našlapaná, že je potřeba se dívat i pod sebe vlastně. Tak překvapilo vás, že vlastně to je tak strašně vyrovnané, že ten letošní ročník šance ligy? Já jsem to říkal před sezónou, mě to nepřekvapuje, nebo během té sezóny na podzim jsem to říkal, mě to nepřekvapuje. Tady je opravdu vidět, že ta rozbitá sezóna vlastně dává šanci těm uvozovkám slabším týmům k tomu se vždycky připravit po nějaké pauze a taková ta kvalita těch týmů jde trošku dostracená v té dlouhodobé části, kde se vždycky projevuje. Takže já přesto určitě nejsem překvapený. Spíš jsem překvapený z některých klubů, které hrajou výborně a třeba se to nečekalo, jak to Nováčci z Vrchlabí a další, ale mužstva jako jsou Třebíč a tady ty už dlouhodobě ukazují i z Loňska, že už hrajou výborný hokej a dneska ten hokej je doopravdy v té covidové sezóně tak rozbitej, že může porazit každýho, takže to bude i pro playoff velký výkřičník. Teďka vlastně po té reprezentační přestávce procházíte v sérii venkovních zápasů, ze které jste zatím získali 2 body, tak jak byste ta utkání zhodnotili? Spolu výsledku jednoznačně špatně, jenom co se týče teď třeba Kolína, trestu hodně ztracený body, kdy jsme špatně začali obě třetiny a myslím si, že ačkoliv jsme se doslova nadřeli na to, aby jsme ten zápas otočili, jsme zase udělali jeden hloupý faul a soupeř tečovaným kotoučem srovnal a myslím si, že jsme byli lepší celý zápas a na to se ale bohužel nehraje. Co se týče minulého zápasu v Havířově, tam byl podobný scénář, já si myslím, že jsme měli dostatek šancí na to, aby jsme vyhráli, i když Havířov hrál dobře, ale prostě koncovka nás trápila a i když byla dobrá obrana, soupeř dal gol vlastně jenom z trestného střílení, co se týče hry 5-5. No a pak v tom prodloužení to byla taková nešťastná situace z boku, která se prostě stává. Babank, ale v pohledu těch bodů je to prostě určitě obrovská ztráta a ty venkovní zápasy vlastně teď končíme nejtěžším soupeřem, což je pro nás výzva, prostě my už teď nemáme co ztratit a pokud říkám, chceme skočit znova do hry, chceme mít do play-off sebevědomí, tak prostě musíme jít do Jihlavy, udělat všechno pro to, aby jsme dovezli body. Teďka ty poslední zápasy asi nebyly výsledkově i výkonnostně úplně podle představ, ale ten mančaf určitě tu sílu má a věříte, že načasuje tu formu na ty rozhodující zápasy? My určitě jsme samozřejmě zklamaní z toho, že se nám nedaří o trošku víc než výsledkově, než předvádíme. Nebo jsme dosáhli ty body, nicméně to mužstvo je doopravdy silný a já věřím, že to play-off vtáhne natolik a teprve teď se začne hrát ten hokej. Jo. Takže věřím těm klukům, věřím
věřím tomu týmu, že pokud potáhneme zájem pro vás a ukážeme tu týmovost, která tam občas třeba i nebyla, tak budeme hodně silný tým a můžeme potrápit, nejenom potrápit každého kohokoliv, ale můžeme jít hodně vysoko. Pokud by se ta čtyřka nepodařila, tak dá se říct, že je to komplikace, nebo naopak to třeba může být výhoda, že vlastně kluci zůstanou v tom zápasovém tempu. Já si myslím, že to je úhel pohledu. Jo. Samozřejmě není jednoduchý na nějakých 10 dní naordinovat správný trénink, dobře naladit mužstvo. Někdy to může pomoct, někdy to může být právě ošidný. Takže až potom, jestli skočíme do čtverky a nezvládneme to, nebo zvládneme, a nebo obráceně nepostoupíme do čtverky a ukážeme, že to předkolo pro nás bylo lehký, což určitě nebude, tak potom si řekneme, jestli to byla výhoda nebo nevýhoda. Teď to nemůžeme vědět, aniž bychom třeba věděli toho soupeře. Pak může nastat to, že se dobře rozehrajeme na to samotný playoff v tom předkole, ale to je věc takových jakých debat dopředu a myslím si, že předjímáme. Super, děkuji moc. Tak jo, díky moc.